Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se po opravdu hodně dlouhé době podíváme na film od Marvelu, kdy někteří z vás už možná zapomněli, že Marvel vlastně dělá filmy a nejen seriály a covidové odklady. Ale žerty a zášť stranou. Do kin a na streamovací platformy dorazila Black Widow a já pokračuji v tradici a i na tuto Marvelovku jsem si konečně zase zašel do kina. V tomto videu nechci rozebírat můj názor na film, nejedná se tedy o recenzi ani spoiler rozbor, ale chci se společně podívat na velice zajímavou potitulkovou scénu, která nám toho zase trochu odhalila o budoucnosti MCU. Takže pokud jste potitulkovou scénu neviděli, tak v tomto videu jsou veliké spoilery. Nejprve si tedy připomeneme, co se vlastně v potitulkové scéně z filmu Black Widow stalo. Případně, pokud jste film neviděli, tak ji uvidíte poprvé. Jelikož film se odehrává v minulosti, někdy v roce 2016, tak potitulková scéna pak celou časovou linii srovnala, protože jsme viděli Jelenu, jak jede na hřbitov, kde je hrob Nataši, čímž se linie opět přinesla do období po Avengers Endgame, tedy někdy do roku 2024. Hrob samotný bude nejspíš někde u jejich špionského falešného domu v Ohio, jak jsme viděli na začátku filmu, a Jelena o něm říkala, že je to její opravdový domov. Dávalo by tak smysl, že by hrob Nataše zřídila právě tam. Jelena měla sebou svého psa jménem Fanny, což je odkaz na alias Fanny Longbottom, který Natasha dostala od svého spolupracovníka lomeno agenta Ricka Masona, který kromě vrtulníku či Quinjetu sehnal i falešný pas, kde měla právě jméno Fanny Longbottom. Společně se psem pak tedy Jelena vystoupila přímo na hřbitově, jak se to tak v USA dělává, a viděli jsme náhrobní kámen Nataši Romanov, na kterém bylo napsáno Daughter, Sister, Avenger, neboli dcera, sestra a Avengerka, abych byl genderově korektní, a také tam bylo typické logo Black Widow. Tento na chvíli vážný moment pak přetělo něčí smrkání a dozvěděli jsme se, že to smrkala Valentina Allegra de Fontaine, kterou jsme měli poprvé vidět právě ve filmu Black Widow v této potitulkové scéně. Jak ale víte, tak jsme ji už potkali v seriálu Falcon a Winter Soldier, kde vlastně naverbovala dočasného nového kapitána Ameriku alias US Agenta alias Johna Walkera, který tedy i v rámci MCU má v sobě sérum pro supervojáky a bude zajímavé, jakou roli Valentina ještě v MCU se hraje, ale o tom až v teorii za chvíli. Nejprve totiž Valentina pronesla ironickou poznámku, že je alergická na Středozápad, což ale jen potvrzuje, že hrob Nataši Romanov bude opravdu v americkém státě Ohio, kde začínal film Black Widow, protože geograficky se Ohio nachází právě na Středozápadě USA. A ještě než budeme pokračovat v rozboru potitulkové scény dále, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jak se vám film Black Widow líbil a co si myslíte o potitulkové scéně. Pokusí se Jelena zabít Hawkeye ve stejnojmenném seriálu a bude součástí uskupení Thunderbolts? What this woman did. Honestly, I can't even imagine. You're not supposed to be bothering me on my holiday time, Valentina. Valentina pak dále povídala, jak obdivuje Natašu a že si ani nedokáže představit, co musela všechno podstoupit. Jelena tyhle keci ale hned prokoukla a taky rovnou řekla, že ji přeci nemá otravovat, když má Jelena dovolenou. Valentina ale pokračovala ve své písničce, že chce jen vyjádřit úctu Nataše. Jelena jí odvětila, že když přišla až za ní, tak vypadá docela zoufale a taky řekla, že chce dostat přidáno. Nad tím se Valentina docela zasmála, řekla, že by taky chtěla dostat přidáno a Jeleně pak začala představovat její příští cíl, díky kterému si zvýšení platu rozhodně zaslouží. Okay.
Z kabelky si vytáhla iPad mini a na něm měla fotku Clinta Bartna alias Hawkeye alias Ronina, což byl jeho vzlet v Avengers Endgame, a uvedla ho slovy, jak by se ti líbila možnost zabít muže, který je zodpovědný za smrt tvé sestry. Možnost zabít byla vyjádřena anglickým slovem shot, což kromě výstřelu značí i pokus, takže jasný dvojsmysl. Jelena tak asi dále pokračuje v kariéře Black Widow, kdy na začátku filmu jsme viděli, jak se snažila zabít jednu z bývalých Black Widow pomocí odstřelovací pušky. Takže za mě jasná věc, že právě ona dostala kontrakt na zabití Hawkeye. To je tedy rozbor potitulkové scény. A nyní se pojďme teoreticky podívat na to, co to vlastně znamená pro budoucnost MCU. Teď, když jsme si rozebrali potitulkovou scénu, tak si pojďme zaspekulovat o tom, co by mohla znamenat pro budoucnost MCU. Máme už totiž potvrzený seriál jménem Hawkeye, kde by se měla představit jeho nástupkyně. A dost pravděpodobně jsme v potitulkové scéně viděli, kdo bude jeho protivníkem. Tím by tedy mohla být Jelena, která se ho pokusí zabít, ale předpokládám, že nakonec jí Hawkeye vysvětlí, jak to s Natašou bylo doopravdy a ona ho nezabije. Hodně zajímavé také bude, pro koho vlastně Valentina pracuje. Jak řekla v potitulkové scéně, tak ona sama by chtěla zvýšit plat, takže nejspíš nepracuje jen sama na sebe. V komiksech už pracovala jak pro S.H.I.E.L.D., tak pro Hydru, ale zde bych řekl, že bude nakonec pracovat pro generála Rosse. Podle všeho to totiž zatím vypadá, že se na nás buď v seriálu nebo filmu chystá komiksový tým Thunderbolts, který vede zmíněný generál Ross a jeho členem je v komiksech i US Agent. V traileru na Shang-Chiho jsme zase viděli Abominationa, který by se na tento seznam také hodil. Dále tu máme Barona Zima, Taskmastera coby dceru Drakeova a pochopitelně i Jelenu samotnou. To už je podle mě docela silný tým, který by se nám pod hlavičkou Thunderbolts mohl představit, případně nabere další členy v dalších filmech a seriálech. Spekulace o tomto týmu sahají až někde do roku 2019 a myslím, že nyní je perfektně vidět, že se něco takového chystá, protože Valentina už pro někoho nějaký tým antihrdinů sestavuje. To je každopádně ode mě všechno ke krátkému rozboru potitulkové scény ve filmu Black Widow plus stručné teorie, která by mohla vysvětlit, jakou roli bude mít Jelena společně s Valentínou a dalšími v nadcházejících MCU filmech a seriálech. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi napište, jak se vám film Black Widow líbil a co si myslíte o potitulkové scéně. Pokusí se Jelena zabít Hawkeye ve stejnojmenném seriálu a bude součástí uskupení Thunderbolts? Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.